Takže dobré ráno, já jsem si vymyslela, že budu natáčet vlog dneska, takový menší, kde vám ukážu, co třeba během dne dělám. A ještě vám chci ukázat takový jakoby mini haul, protože máme novinky na e-shopu, tak vám to chci ukázat na sobě. Jinak teďko se maluju samozřejmě, jak mi to napadlo teďko jako v průběhu, což je strašně chytrý. A chci vám ukázat štětce, co používám, to jsou úplně úžasný. Používám štětce Noir 39 a můžu vám je jenom a jenom doporučit. Jsou úžasné, strašně hezky se s nima pracuje. Ta nožička je matně černá, ten detail, kde je nápis, tak je leskle černý. A já využívám všechny štětce, já mám teda tu velikou sadu a jsem s nima nadmíru spokojená, takže moc doporučuji. Jinak jsem vám ještě chtěla říct, že já nechápu, jak někdo se může ličit s rozpuštěnýma vlasama, mi to prostě překáží, jak se mi tady takhle bimbají u toho obliče. Teďko rychle utíkám s pejskama, dám si snídani a pak vám řeknu, co budu dělat dál. Já teď vyrážím do útulku, protože mám pro pejsky granulky, nějaké konzervy, deky, hadry a tak. Už jsme tam byli včera s přítelem, ale paní tam bohužel nebyla, tak mi řekla, že přijdu dneska. Takže já už půjdu pomaličku k autu. Jinak mám na sobě bundu z Budešín, ale už tam nemáme, to je z loňska. Kors, Zara, kožený kalhoty, ty strašně doporučuju, ty jsou fakt bomba. Miluju je a nosím je fakt furt. A boty work. Takže na ty kožený kalhoty určitě mrkněte na e-shopu a na ty boty taky. Oboje strašně ráda nosím, protože je v tom teplo a vypadá to hezky. Tak jo, konec vykecávání. Já už musím letět. A teď ještě utíkám rychle do DMka. Dneska je přesně ten den, kdy není čas na vaření, protože nebudu absolutně stíhat. Takže jsem nám šla v objednat s přítelem jídlo. Takže já už mám po obědě, i jsem tady něco poklidila, byla s pejskama. Akorát to jsem nenatáčela a teďko vám ukážu ty nový kousky, co máme na Budešín takhle na sobě. Jako první tady mám tyhle ty šatičky, jsou krásné, jsou perfektně elastický. Obepnou luxusně postavu, výhodu je dlouhý rukáv a dělají fakt bomba dekolt. Ještě vám ukážu jako z boku, že vidíte, že fakt krásně obepínají. Tyhle šatičky, jakmile jsem viděla u dodavatele, tak jsem si řekla, že je musím hned vzít na sklad, protože na štědročerní večeři jsou úplně nádherný. Mám je skladem ještě v černé variantě, takhle pod prsama jsou na gumu, rukávy taky. Můžete si ten rukávy klidně vyhrnout, jak budete chtít. A ten volánek, prostě takový romantický dívčí šaty. Kdo sleduje Budešín pečlivě nebo už prostě další dobu, tak si určitě všiml, že tyhle ty šaty Vary jsme měli i v kratší variantě, v podobě svetříku. A teďko se nám podařilo nasklenit tuhle prodlouženou verzi. My jsme je teda pojmenovali jako šaty Vary, ale klidně je můžete nosit jako další svetřík k vinylovým legínkám, budou úplně super. A mají krásný výstřih do V, skladem jsou ještě v růžové variantě. Tyhle šatničky máme na e-shopu hned v několika barvách. Je to krásně příjemný materiál, takový pletený. Včetně pásku, můžete si tam dát samozřejmě svůj, ale tenhle posíláme se šatničkama. Takhle jsou ty poutka. Zase krásný výstřih do V, dlouhé rukávy.
Tohle je přesně ten kousek vždycky, u kterého tápu, jakou barvu se nechám, protože se mi líbí všechny. Za prvý ten materiál je úžasný, takový ten huňatej, teplej. Miluju takhle volný rukávy a fakt je škoda, že si prostě na ten materiál nemůžete sáhnout. Takže mrkněte na ně na e-shopu, máme v několika barvičkách. A k tomu jsem zvolila kožen kalhoty. Ty už miluju a doporučuju přes 2 roky, takže ty jsou fakt topka. A jinak za ty 2 roky jsem je ani jednou neměnila, furt mám jedny a ty samý. A stačí je vyprat na ruby, anebo v ruce, kdo by se třeba bál. Tenhle kardigan máme na e-shopu ve 3 barvách, nebo ve 4, já se omlouvám, já si teď vůbec nejsem jistá, jak máme hodně novinek. Takhle zakončený na takový uzliček. Komu by se to nelíbilo, tak se to dá úplně v klidu odstřihnout. Takhle po stranách je pletení a je prostě stylový. Tenhle svetřík jsem si zamilovala hned, co jsem ho viděla, protože já miluju kousky, který mají za prvý výstřih také do toho Včka, mají krásný dlouhý rukávy a hlavně zase ten materiál. A je to takový ten kousek, který můžete sladit s čímkoliv a bude prostě vypadat pořád dobře. Máme ho na e-shopu ve více barvách, takže určitě na něj mrkněte, protože stojí za to. Tohle je přece ten typ kousku, který buď miluješ a prostě nenávidíš. To je pončo. Má krásné netopíři rukávy, já jsem si je když tak ohrnula takhle na konci. Na boku je rozparek. Takhle vepředu je ten střih kratší, vzadu delší. A já třeba tohle pončo úplně miluju a zrovna tohle béžový se nechávám u sebe v šatníku. Takže jo. Tohle je realita. Takhle chodím venčit psy, prostě válenky, tepláky a venčící bunda. My jdeme teďko ven, protože Arnýska si bere naše sousedka a bude tam Tiffany. Tiffany si pro tebe přijde? Ano. Takže jdeme rychle na vodítka. A Arní se jde na hodinku ke svojí milence, viď? Tak pojďte, jdeme za Tiffany. Honem, honem. Jdem. Louza, jdeme. Jdeme za Tiuškou. Jo. Tak jo. Tak počkej. Za chvíličku tam bude Tiunka, jo? Tiffany. Jo, tak pojďte. Tak pojďte. No a jdeme. Převlíkla a musím vyrazit, protože potřebuji rychle na nákup ještě a v 6 hodin mám být na kafi s kamarádkou, plus ještě přijde druhá kamarádka mi vrátit pejska. Takže jenom takhle vám rychle ukážu sám na sobě. Budeš jen boty, budeš jen kalhoty, kabelka Guess a bunda taky budeš jen. Takže my vyrážíme spolu s Mikýskem, aby nebyl sám doma. Tak jo, rychle. Pojď, Miky. Takže já jsem se zase musela převlíct, protože jsem si bundu ušpinila v obchodě. Takže jsem jenom takhle rychle pozměnila outfit, nějak to pofackovala. A razím na kafičko. Tak čekáš.
Yeah.